Čau ahoj, vítej u nového videa, kde vám chceme za náš tým ukázat opravdu zajímavou a novou věc, na který jsme za pár posledních měsíců pracovali. A jedná se o nový web s konfigurátorem, s novým e-shopem a se spoustu novinkama, který bych v dnešním videu chtěl vysvětlit. To znamená, že v tomhle videu se nebude povídat o ničem extra technickým nebo možná pro někoho zajímavým. A v tomhle videu budeme řešit právě nový web s konfigurátorem, který si osobně myslím, že je extrémně zajímavý a který nejspíše jinde nenajdeš. Takže se usaď a koukneme se na všechno, co se za poslední dobu u nás vymyslelo. Za posledních několik měsíců jsme s naším týmem strávili spoustu času nad vývojem nového webu, který si myslím, že je opravdu zajímavý a má zajímavou logiku, která jinde není. Dneska bych to chtěl jednoduše jenom ukázat a představit. Tohle video bude jedno z těch kratších videí. Samozřejmě kromě toho, že je nový web, kde je nový styl s grafikou, s novým e-shopem, kde je samozřejmě i velká nabídka počítačových sestav a nově tam máme i nějaké komponenty s klávesnicemi, s myšema, s monitorama. No jednoduše je to v podstatě už opravdový obchod. Spousta z vás si může myslet, že věc jako konfigurátor je taková klasická věc, která je na každém větším e-shopu, webu a takhle. Najdeme to na Alze, dřív na CZC, tam byl kdyby něco celkem dobrý. Na Bohemce, Mironetu, skoro každý druhý má nějaký vlastní konfigurátor, ale když jsme to s naším týmem všechno analyzovali a přemýšleli nad tím naším, jak by vypadal a hlavně jak by fungoval, tak jsme přišli na to, že drtivá většina konfigurátorů funguje ne úplně dobře. A náš konfigurátor má tebe navést co nejlíp a zajistí ti v podstatě 100% úspěšnost, ať už naklikáš cokoliv. To znamená, že můžeš klikat naslepo, můžeš nechat klikat nějaký zvíře domácí a naklikáš prostě kompl, který jde složit. To je jedna věc. A druhá věc, který bude i fungovat správně, včetně všeho. Takže nelze udělat chybu, tím pádem nelze udělat chybu v samotné sestavě, všechno bude kompatibilní, všechno se všude vejde, všechno bude v pořádku a taky nelze udělat chybu v té funkčnosti, to znamená, všechno bude fungovat správně. V konfigurátoru jsme řešili logiku, jako například napájení zdroje u grafiky. To znamená, že po nějakém specifickém výběru karty se ti potom budou zobrazovat jenom zdroje, které vlastně podporují například 16 pin u NVIDIA. To znamená, že nelze mít ve výsledku sestavu, která by šla přes redukci. To znamená, že vždycky jdeme přes kabel přímo ze zdroje do karty. Dále samozřejmě kromě základních filtrů, jako je to, že když si vybereš AM5 základovku, tak můžeš mít jenom AM5 procesory a můžeš mít to jenom správně ramky a správnou skříň, tak to je samozřejmě základní logika, která tam je. Každopádně konfigurátor myslí úplně na všechno a myslí i na takové věci, jako je právě napájení karty, velikosti chladičů samozřejmě a i kompatibilita chladičů s skříní. A taky s tím, jestli ten chladič uchladí to CPUčko, to znamená, že nemůžeš v konfigurátoru udělat ani chybu s chlazením a všechny sestavy budou i správně chlazený. Ať už to naklikáš jakkoliv, tak ten výsledek bude vždycky ten, že dáš si tam CPUčko a dáš si tam chladič, který to na 100% uchladí správně a nebudeš mít nikdy problém s teplotama, kde z našich výsledků z testů, což díky vám máme přes stovky výsledků z testů, řekl bych snad všechny skoro chladiče na trhu, minimálně v Evropě otestovaný, se spoustu CPUčkama a máme spoustu výsledků a na základě těch výsledků jsme i přemýšleli nad tou logikou, kde ať už si klikneš cokoliv za CPU, tak ty chladiče, který si pak můžeš naklikat, tak to na 100% uchladí a nebudeš mít nikdy problém s teplotama. No a my si rovnou ten konfigurátor můžeme spolu ukázat zrovna tady u nás na webu. Začíná to celkem jednoduše výběr toho, na co ta sestava slouží, takže dejme tomu, že naše sestava bude sloužit na gaming a nějaký kompetitivní hry. OK. Můžu si nastavit jednoduše rozpočet, máme tady v základu nějaký rozpočet, každopádně já si dám, že chceme jít do 50. Potom stačí kliknout na pokračovat a máme tady výběr skříní. Skříní tady máme opravdu hodně a je tady spousta věcí na výběr, každopádně ty skříně se budou furt přidávat a nějakým způsobem updateovat. Aktuálně tady je něco přes 30 skříní, dejme tomu, že my si můžeme vybrat takovou jednu z těch oblíbenějších skříní, kterou často stavíme, což je NZXT H5 Flow.
A to je věc, kterou jsme našli v jiných konfigurátorech, kde se vždycky začínalo například procesorem, nebo se začínalo grafikou, nebo se začínalo něčím jiným. A u nás jsme přišli na to, že nejlepší je vždycky začínat skříní, jelikož skříní se vyfiltruje v podstatě všechno. Skříň záleží v podstatě na všem, co se nám tam vejde, a to je to nejdůležitější. Musíme nejdřív zajistit, co všechno se nám do té sestavy vejde. To znamená samozřejmě, nějaká skříň se nám líbí, takže to je absolutně jedno, co si vybereme, ale následně to, co do toho dáváme, tak se nám tam musí vejít a musíme to v té skříni i uchladit. Takže právě z toho důvodu se nejdřív vybírá skříň, jelikož nejdřív chceme vědět, jak ta sestava bude vypadat vizuálně, takže na co se budeme koukat, nebo co budeme mít na stole, a následně vybíráme všechno, co se nám tam vejde, a všechno, co tam uchladíme. Výběr CPUčka celkem jednoduchý, dáme tedy nějakou střední třídu, takže třeba tady tu Ryzen 7. A další je výběr grafiky. U karty si můžeme vybrat cokoliv, co se nám do té H5 vejde, kterou jsme si předtím vybrali. To znamená, můžeme si vybrat třeba 5080 TUF. Kdyby něco, tady už jde vidět, že jsme překročili náš rozpočet, takže už teďka jsme přes limit. Každopádně nemusíme to teďka aktuálně řešit, jelikož můžeme stavět i tak dál. Konfigurátor nějakým způsobem neomezuje ten rozpočet. Ten rozpočet je v podstatě jenom na tom, co si já zvolím, to, že ho překročím, už je moje věc. Každopádně klidně můžeme dát pokračovat a následně vybíráme základovku. Aktuálně tady máme na výběr něco okolo 20 základovek, které se nám teďka vejdou do té sestavy, to znamená, můžeme si vybrat jednu z oblíbených základovek, což je tady ta základovka od Asusu. A jako další věc máme chladiče. Jak už jsem říkal, jsou to všechny chladiče, které uchladí to CPUčko, který jsme si vybrali. Máme tady na výběr všechny chladiče, u kterých víme, že uchladíme CPUčko, který jsme vybrali, taky všechny chladiče, které se nám vejdou do naší skříně, což je NZXT H5 Flow. To znamená, máme tady maximálně 240 vodníky. To znamená, že si klidně můžeme vybrat 240 Arctica a dáme si jim RGB. Jako další věc jsou ramky, jelikož máme AM5 základovku, tak tady máme samozřejmě DDR5 RAM paměti, máme tady většinu ramek od Kingstonu, je tady nějaký G-Skill, tady se můžeme vybírat i různé značky, aktuálně tam máme hlavně ramky od Kingstonu, další ramky se budou přidávat, ale Kingston ramky aktuálně vychází cenově dost dobře. To znamená, že si klidně můžeme vzít třeba 32 CL36, není problém, dáme pokračovat. A máme tady následně výběr SSDček, což samozřejmě na naši základovku můžeme dát tak nějak cokoliv, takže si dáme třeba 4-terový Samsung, protože potřebujeme hodně místa a taky teda SSDčky jsou celkem drahý, ale dáme tam jeden z těch nejdražších, proč ne. No a následně si vybíráme zdroj, samozřejmě zdroj na základě toho, jestli nám to tu sestavu utáhne. Máme tam celkem výkonnou kartu, vybrali jsme si 5090, takže tam musíme mít alespoň 12W zdroj. Ano, 5090 bychom teoreticky mohli mít i přes 1000W zdroj, každopádně je to celkem na hraně, i když na karty jako je 5090 aplikujeme vždycky undervolt, tím pádem tu spotřebu snížíme z těch základních 575 nebo 600W na nějakých 420, 430. Chceme nějakou rozumnou rezervu, takže tady máme 12W zdroj. Naštěstí, pokud zjistíme, že jsme trošku přes rozpočet, což tady jsme, tak můžeme jít zpátky na karty a řekneme si, že si vezmeme 5070 Ti od Asusu Primeku a následně už tady máme ve výběru zdrojů spoustu zdrojů, který víme, že nám tu sestavu utáhnou. A kdyby mě zajímaly nějaké věci ohledně toho, co ten zdroj umí, co všechno má za vlastnosti, tak si kliknu na ičko a vidím tady, že má výkon 750 W a že nám podporuje 16 pin, což je důležitá věc, protože jsme si vybrali kartu od Nvidia. No a my si tady můžeme vybrat v podstatě jakýkoliv zdroj, protože u všech víme, že budou v pohodě s naší sestavou, tak si vybereme třeba tady ten core reaktor, který má 1000 W, abychom měli, dejme tomu, nějakou rezervu. No a potom stačí kliknout na pokračovat a tam se následně vybírají možnosti sestavení kompu, to znamená, že máme 3 možnosti, jak si u nás komp sestavit. Všechny ty možnosti jsou stejné, to co se týká kvality sestavení a co se týká nastavení, jenom jsou tam menší rozdíly jako v tom, jestli je v ceně Windows klíč nebo není a takhle. Každopádně následně bychom si vybrali to sestavení, odeslal by se formulář s tím, že my bychom následně poslali nabídku, která utvrdí tu sestavu.
to znamená, všechno je OK, to víme, že nejspíš OK určitě je, každopádně očekujeme cenu, protože ceny, které se zobrazují tady, jsou takový trošičku menší odhad, to znamená, že my musíme zjistit, jestli ty ceny sedí, jakmile sedí, tak můžeme poslat finální nabídku, kde už se pak dá rozhodnout, jestli tu sestavu chceš nebo ne. No a to by bylo takhle ve zkratce představení toho, na čem jsme teďka pracovali a toho, co máme jako za největší novinku. Všechno budou odkazy pod videem, tam najdeš i odkazy na sociální sítě, na e-mail, telefonní číslo, všechno. Jsme moc rádi za to, když nám někdo dá zpětnou vazbu, takže ať už najdeš cokoliv, kdyby si našel na webu nějakou chybu nebo tak nám to napiš do komentářů nebo nám to napiš někam do zprávy nebo na e-mail. Za tu zpětnou vazbu jsme moc rádi. Pod videem najdeš i odkazy na tento web a na e-mail, sociální sítě a všechno další. Já ti díky, že jsi to dokoukal až takhle do konce a v příštím videu se koukneme na nějakou zakázkovou sestavu. Tak jo, zatím čau.